Čau, já jsem Denny, vítám vás tady u novýho videa na kanále Na Vejšku. Mám pocit, že tohle už je 17. v řadě. Dnešek byl takový, že jsem trošku prospal. Sami jste viděli, včera jsem kopal tu ohromnou díru. Dneska jsem měl pokračovat, ale myslím si, že dnešek není dobrý nápad. Chci vám dát říct pár věcí takhle na úvod. První věc je, že náš Ghost Shop je před Vánocema komplet vyprodaný. Nemáme už ani jak spirit boxy, tak nám zbyla poslední panenka, což je vlastně tato. Už to vidíte, tam se teda poslední panenka, co zbyla. Myslím, že Cecílie se jmenuje, nebo Celie. Něco takového teď konci úplně nespomínám, ale superový je, že ta nejhezčí panenka, což je tahle, zůstala pro mě. Tu asi prodávat nebudu, tu si nechám za prvý pro výstavní účely, to znamená nějaký ty vitríny prokletýho muzea, protože tahle věc tam patří, co se týče ghost huntingu. Druhá věc je už jenom z dekoračního hlediska, že se mi to fakt líbí, je to pěkný. Pokud vy uvažujete o tom zkoumat nějaký paranormální jevy, klidně mrkněte na lovduchu.cz. Posledních pár věcí tam ještě máme a doskladňovat budeme až po Vánocích, protože se to teď moc nestíhá. Další věc je, že běží soutěž na našem Instagramu TV Twix, tam soutěž vlastně o dva telefony, takže si můžete zapojit. Je to taková předvánoční soutěž a výherce pak skontaktujeme nějak před tím novým rokem. Takže koukněte na to a jo, to je takový fakt. Vymysleli jsme nějakou soutěž, abychom udělali radost i vám, divákům, protože co znám ostatní youtubery, takže jenom berou, nechávají si všechno pro sebe a pak mě dokazují, co si koupili, ale já jsem řekl, pojďme ty poslední uspořené peníze dát právě naopak do něčeho, co můžu dát vám, protože co já s telefonem budu dělat, když já nějaký mám, takže asi tolik k tomu. Bylo by super, aby to vyhrál někdo, kdo třeba má nějakého Alcasráče nebo Huesráče, který stejně nikdy nefungují, anebo někdo, kdo ten telefon už přeje dlouho, protože znám lidi, kteří si třeba dělají telefon i s mámou, jo, že prostě to mají takhle nastavený. Takže doufám, že fakt to vyhraje někdo takový, komu se to opravdu hodí a někdo, kdo má prostě vystavenou poličku elektroniky. Dneska jsem se vůbec nevyspal, ale to má několik důvodů a sice když se nevyspím, tak to není tím, že bych nechtěl spát nebo nemohl spát díl. To je tím, že mě neustále ráno budí lidi, kteří mě budit nemají. Jeden z nich je Max Green, který ho tím pádem zdravím, volal mi třikrát, jednou v 9 ráno, mám pocit, pak ve 12, pak ve 2. Takže přerušovaný spánek je to nejhorší, co můžete udělat a v podstatě tím zaručíte jenom to, že se vůbec nevyspíte. Takže díky moc, Maxi. Kdyby to bylo aspoň něco důležitého, řeknu, kdyby prostě umíral někde, OK, neřeknu, jo, ale Max mi zavolá, jestli bych mu nevymyslel nějaký speciál za 1000 odběratelů. To už prostě trošku přes čáru, ale i přes to toho kluka mám rád. A samozřejmě to patří i lidi, jako je například kurýr, který mi dneska přivez balíček, nebo druhý kurýr, který si splet zvonek s někým jiným. No, prostě super věci a super náhoda. No, co mi kurýr přivez dneska, jo? To je vlastně další věc do toho domu, kde zároveň bude to prokletý muzeum. Snažíme se to tam trošku vybavit, abyste tam mohli s náma třeba posedět, dáme nějaký čileček, kolobásku, pivečko, jak by řekl Max Green. Jo, aby to tam prostě bylo příjemný prostředí, protože, jak jsem říkal, snažíme se vytvořit něco, kde si třeba zároveň, jo, bude to samozřejmě teda dlouho, ale třeba s fanouškama zacvičíme v posilovně, za free, jo, pro vás to všechno za free, jak se říká, nebo si dali například vodnici, protože mě nebaví kouřit vodnici sám, takže prostě takový, mzi! Neškrábej to lehátko. No, takže chtěl bych do budoucna trávit čas všeobecně víc s lidma, kteří sledují naše videa, protože v podstatě to, co já dělám jakoby mimo kameru, to znamená scházím se s fanouškama nebo se sledujícíma, chodím například na nějaký různý akce do kina a takhle, to já na své sociální sítě vůbec nedávám, jo. A chtěl bych do budoucna tam to udělat, protože zatím žádný youtuber to nedělá, že by měl nějaký přímý kontakt právě s jeho sledujícíma a mohl jim takhle dát něco málo na zpátek, takže to bych hrozně rád do budoucna udělal, nevím, jak dlouho tohle bude trvat. Ale skláně mi, napište dolů do komentářů, co si o tom myslíte, o tomhle tom nápadu, vás takzvaně někam pozvat, do fitka, na vodnici, kdo by nechtěl něco zadarmo. OK, takže máme zde tuto desku. Co to oficiálně je? Může se zdát, že je to obyčejná deska, ano, máte pravdu, je to úplně obyčejná deska, ale mělo by to být pod umyvadlo. Což klasicky pod umyvadlo se dává buď nic, že máte jenom umyvadlo u stěny, anebo třeba taková ta když to řeknu, ohraná deska dřevěná, co vidíte dneska skoro všude. Pak v takových těch obchoďácích se dávají třeba bílý čistě, mramorový, což je pak docela pěkně, akorát takový budget prostě na to opravdu není.
A velice zvláštní, že to má 30 kg, protože já jsem už jednu desku takhle držel v ruce, byla to taková fejková imitace dřeva, no, bylo tak z papíru, jo. Zná taky ty papundeklový hajzl dveře v vašich školních záchodech, kdy jdete, kopnete jednou do dveří omylem, jo, nechtě, jo, prostě chcete otevřít, kopnete nohama do dveří a proboří se noha dveřma, vy se snažíte utíct, aby ředitelka nic nezjistila. Tak taková byla ta deska předtím, takže ta Hansa už je o dost těžší. Až mám pocit, že to je od stejné značky, ale dobře. Jdeme to otevřít. Wow. Tak to si... Snad se to nerozpadne. Dělá to takový velice zvláštní zvuk. Tenhle ten rám, to si poschovám na později. Z toho se dá 100% ještě něco vyrobit. Papundeklo. Dřív jsem nevěděl vůbec, co to je, ale když vlastně na jedné prozkoumávačce jsem zjistil, co znamená vůbec slovo papundeklo, když vlastně parta asi 5 lidí šlo do opuštění, což je nemocnice, byla ohromná díra, dává vlastně přikrytá jenom tím papundeklem, že jo. Frajeři běželi, jeden nedával pozor, zahoučel tam, byl to také nějaký 4-metrový kanál, takže ho pak horko těžko vytahovali. A když mi to pak ty kluci vyprávěli, tak říkali, no, my jsme přeběhli přes papundeklový víko a spadli do kanálu. Říkám, co to je papundeklo? A je to vlastně takový tlustší karton, no. Docela vtipný. Tohle neumím si teď úplně jakoby představit, že by něco takového mělo viset ve vzduchu, to znamená, mělo být přidělaný do zdi v koupelně. To opravdu se nemůžu představit. 30-kilová deska, na to ještě 30-kilový umyvadlo. A pak si třeba omylem na to sednu nebo o to opřu. Probudím se na zemi a na sobě umyvadlo, že jo, rozbitý. A desku, jo. Takže... Dobrý, OK. Mám radost z toho, že to je takhle hezky precizně zpracovaný. To je takový atypický, betonový. Je to špinavý, takže to my máme rádi. Posunuli jsme se v čase a jsme tady u mě v pokoji. Jsem stále stejně unavený, to můžete vidět kruhu pod očima. Ale změnil jste trošku, ne setup, ale rozhraní těch věcí tady. To si můžu ukázat pomocí té nové function širokouhlých tyv. Já nevím, možná vidíte to teď víc, což je bomba, protože na výšku se to do šířky moc nevejde. Ale teď jsme na to vyzráli a vidíte všechno. Vidíte tu vitrínu, ten stůl a vlastně celý ten setup jsem si posunul ke zdi, což nevím, proč mě to nenapadlo dřív, ale předtím jsem ten počítač měl jako u dveří, takže každý přišel si rozbil držku o počítač, čuměl mi tam, že jo, do zpráv, jak si píšu s holkama. No, nebylo to úplně příjemný, jo, takže vždycky ty lidi pak prošli dál, když jsme dávali vodnici, tady nebylo moc místa. Teď je něco úplně jinýho, prostě můžete dát 50 vodnic, jo, prostě ohromnou párku, no super je to. Mám tady tohle soudní kladívko a já teď tady chci přidělat svůj YouTube button sem na zeď, protože už se mi, chtěl jsem říct, nelíbí tam, ale tam už ani není. Takže zkusíme to, jo, toto soudní kladívko. Špatný zprávy, no. Ten si řebíky nic nevydrží. To je jak ty dnešní tongy. Hovno to vydrží, stejně to spadne. Šup, se na to podívej sama. Však je to na nic. No, mě se na to žádně packou, no. Tady. Je nahoře, to tam vidíš, ne? No. Jo, ono se o tady postarat. OK. Není problém. Jo, ale... Jsem to ulomil. Já mám ještě jeden nápad, chytit to do kleští. Slyš mi do... Ano? Haló? Polis? Haló? Je dozvoněno, přátelé. Tak jo, video se přerušilo, ani nevím proč, ale mám pocit, že buď to byl nějaký prank, jo, že šel kolem nějaký kido ve dvě ráno, ve dvě dvacet dokonce a zvonil na nás, no, takže nic neobvyklého, jsem jste to slyšeli. A mu druhá možnost je to bude sousedě, ale myslím si, že jakoby reálně ne, protože tato zeď jakoby není spojená s jejich zdí, jo, tamhle ta zeď, myslím si, že končí tady
a tady, jo, takže málo pravděpodobný. Dobře, no, zkusíme to ještě párkrát zahemrovat. Ten hammer. Sousedi. Halo? Halo? Telefon nefunguje. To jsem si chtěl normálně popovídat. Nic, já to jdu dodělat. Zastávám ten názor, že zvonil nějaký srandista. Takže já to jdu dodělat. Zase. Co si? No? Jo, tady kamarád přidělává obraz do zdi. V noci se prostě spí a ve dne se bdí a pracuje, tak to má 99,5% lidí. Aha. Takže se budeš asi muset hod podřídit, jestli tady chceš bydlet. No už tady bydlet dlouho právě nebudu, no. Tak zaplať pámbu za to. Jo, tak já to tomu kamarádovi vyřídím, ať se na to vykašle. A prosím tě, vyser se už na to, jo. Opravdu už to stačilo. Jo. Nechápu, čemu nerozumíš. A taky nevím, čemu nerozumí. Já jsem to tomu Max Greenovi taky říkal tohle. Přitloukej si obraz během dne, je to úplně v pohodě, během dne si dělej co chceš, ale v noci prostě... Jo. Tak já to vyřídím kámošovi. Co k tomu můžu dodat? Button je pověšen a jak už jsem říkal, dlouho tady bydlet nebudu. Naštěstí se stěhuju do měsíce pryč, že? Ale ještě předtím, než se odstěhuju, uděláme ohromnou party. Jenom ještě takový dodatek těm sousedům, tak mám pocit, že zhruba tak nějak vím, odkaď to šlo. Zajímavý je, že sousedi musí být nejdříve na ulici, by mi vůbec zavolali, takže vemte si ve 3 ráno v županu, nebo já nevím, v čem to tam chodí. Jakým nočním hábitu jdou ven do toho mrazu, by mi zavolali, jo. Přitom je úplně jednoduchý tady zazvonit. No, každopádně, jde o to, že těmhle sousedům vadí všeobecně úplně všechno. Oni se tady nedávno stěžovali na to, že tady táhnul někdo o půlnoci kolečkový kufr po ulici. Po ulici, jo, že by ten kufr měl být nošený po půlnoci, jinak je to moc hlasitý. Takže už jenom podle tohohle z toho argumentu můžete vidět, s jakým, až to řeknu, psychopatama tady sdílíme tento dům. A jsem rád, že do měsíce už budu bydlet někde, kde o sousedech už v životě neuslyšit. Ještě můžu zmínit takovou story, která sousedům vadila. A sice, když jsme přijížděli tehdy ještě s Karlem z natáčení, bylo to asi v 5 ráno, jsme se vraceli, točili jsme celou noc. Přijeli jsme sem a další ráno byla stížnost, že moc mlátíme dveřma od auta, že je to moc hlasitý na ulici. Jo, tohle je velice, velice nepochopitelný. Nevím, jak jinak mám ty dveře zavřít, protože když je zavřete málo, tak se nedovřou a dokud nemáte soft close, tak jste nahraný. Ale to nemění nic na tom, že zavřít dveře od auta by se asi přes noc měly. Nebo kvůli sousedům asi byste měl nechat otevřený. Jakmile odbije 8 hodina ráno, se běhnete dolů. A pak jdete už zavřít vaše vykradené auto ofiko, jo. Já ofiko ukončil tenhle ten vlog, nebo to zas tak nabitý, jak byste možná čekali, ač tohle to bylo hodně nabitý. Ale vidíte to, i takhle to chodí a má s tím problém teoreticky každý, kdo bydlí v nějakém domě nebo baráku, kde bydlí více lidí pohromadě. Takže to nejhorší, co můžete udělat, ale občas se to nedá ovlivnit, jo. Tak jakoby, OK, neřeknu, dobře, zatloukám tady v noci něco do zdi, ale vemte si, že si stěžovali na to, že jdu moc hlasitě po chodbě nebo nezavírám potichu dveře, když je noc a já jdu zvenku domů. Těch věcí je samozřejmě víc, nebudem to řešit. Ha, jsou to prostě starý lidi už, jo, takže ty už mají minimálně půlku života za sebou, ty už určitě nic pozitivního nečeká, minimálně tyhle ty konkrétní určitě ne, ale přátelé, my si uvidíme do dalšího vlogu, který bude hned zítra. Mějte se hezky a zatím čau!